po bitvě, znamená voják, by měl nabit zvíry. Když víme, že na druhé světové války to bylo i opačně. Takže opět vidíte volány a hustary. Zatímco z strany se odbývá budování rakouských vojsk. Zdenek dostali zdraví diváctvo. Ten, kdo se zabývá vojenskou historií, ví, že tady ti koňáci jezdí už dlouhé roky, jsou využíváni i do filmů a jinak, takže to jsou ostřílení hoši, kteří skutečně ty koně ovládají. Jako. Jezdí několik let. My jsme se s nimi střetli poprvé v roce 1998 v Livornu v Itálii. Vůbec jsme netušili, že jsou to Češi. Vidíte nastupovat rakouskou jednotku a jak jsem říkal, Rakoušani měli bílé uniformy a protože je to doba Marie Tereziánská a války v té době za Josefa II. A císařovny Marie Terezie měli vojáci tyto uniformy. Měli dlouhé zbraně, vzor, já nevím, 1770 až potom 1790. Za nimi z těch modrých hlenování jdou vojska Haubelnova a ti tři vojáci na konci, to jsou vojáci hrabě Haraška. Teď nastupují za zvuku bubnu jednotka první Kaiser Brno. Je to jednotka, která vystoupila ve Zlatých horách v roce 1994. Za nimi potom vidíte rakouské dělostřelce, kteří měli hnědé uniformy, jinak ty klobouky a to označení je skutečně stejné, jak celé rakouské armády. Neboj, neboj. Vojáci zaujmou svoje pozice, prušáci na levé straně. Jak nastoupí jednotka, nějak se budou muset stáhnout. Z lesa pálí kanony. Aha, kanony dali tam, aby ne krávy, takže nemohli s těma kanonama jít sem. Povely, které v té bitvě se vydávaly, vydávali velitelé, mohlo to být i pomocí praporků, ale vojáci se řídili rytmem bubnů. To znamená, jakmile bubeník změnil rytmus, ten pěšák to zaslechl, tak na to i reagoval. Formacemi se dalo poměrně dobře manévrovat, možná vám to jednotky ukáží, že celá ta řada vymanévruje buď doleva nebo doprava a bude se chtět přesunout. Kostelíka se nám pouří, nevím, co pan farář vaří, ale se nám hodně to zapáchá. Je vidět, že se toho území opravdu nechceme vzdát a že to bude usilovné. U těch křesadlových pušek můžete sledovat to, že on vlastně vystřelí, zapálí se prach na pánvičce, ale koule vyletí až posledně. Prach z pánvičky vnikne do hlavně a vytlačí. Takže o to je to křesadlo kouzelnější
A když jezdíme natáčet pro nějaké televize, tak obyčejně vyžadují tyto zbraně. Teď jsem se úplně ztratil, nebo přes diváky nevidím, já si musím tady vlézt k tomu, k té pásce. Ano, vidím, že už začíná nakůřovat. Abyste jenom tak představu, tady této bitvy se účastní asi 170 vojáků. Není to moc, není to málo, ale když máte představu, že na bojišti bylo třeba 20, 40 nebo 100 tisíc lidí, tak je to prakticky o něčem jiném. Jinak my, jako kteří děláme do této vojenské historie, prakticky tím, že provádíme tady ty ukázky, tak proti tomu, aby nebyly ty nesmyslné střety, ty války a dnes ty konflikty, jak to všude vidíte. Tady bylo vidět krásně, jak na té pánvičce se ten prach zapálí a jak potom z té hlavně vyšlehne ten oheň. Když jsou ty bitvy v noci, tak je to o to kouzelnější, protože ty kanóny dávají až 6-metrové plameny a z té pušky to jde až 2 metry. Kanáři nikdy není a každý koňák by měl ovládat toho koně tak, aby s něho nikdy nespadl. Zatím mydlí Rakušáci s Prušákama. Je to tam o život, jak se dívám, skutečně. A rakouská jízda jim jede na pomoc, zatímco pruská jízda se stavuje do svého tábora. Nevím, jestli Zlaté hory pořádali nějakou mši a pan starosta tam byl a pan farář se za nás pomodlil, protože zatím nespadla ani jedna kapka, takže je to dobré. Jinak vidíme, že se vynořil z kostela feldkurát. Opravdu teda postavu má úplně, ano, požehná vojskům. To je velmi důležité, protože takový člověk, který skutečně věří, tak věří i mu a věří, že ty koule ho určitě minou. Jako jinak vlastně díky tato akcie, díky projektu Zlaté hory 2000. Historická bitva je specifikovaná prostřednictvím Evropské unie, prostřednictvím Euroregionu Praze, městem Zlaté hory. Takže díky těmto sponzorům a mecenášům se může tato bitva uskutečnit. Právě se viděli, že bylo zahájeno. Takže rozdíl, tak aby jste viděli možná lépe na tom té hory, na té louky, protože děcka u toho zbrlení tady u té bariéry možná nebudou všechno, ale ono to tak obyčejně bývá, protože to bojiště je rozsáhlé a ti vojáci se pohybují po celém tom bojišti, takže uvidíte potom i z bezprostřední blízkosti. Hulání s husarama se daří jak na ty Prusy, zatímco rakouští myslivci, kteří jsou vysunutí a okolo kterých projela tečko na pruská jízda, se snaží zadržet nepřítele, kterým jsou pruští voltižéři. Ono obyčejně to vypadalo tak, že napřed byla kanonáda, dělostřelba, pak nastoupili myslivci a potom teda ty pluky. Před chvíli jste viděl rakouskou jednotku, jak udělala karet. To je obranný systém proti jízdě. Oni udělali